protože nevím, co si mám dát za národnost, typicky. Protože jeden účet už jsem měl a na něm jsem to moc netryhardil, tam jsem spíš se zaměřoval jakoby na testovací bitvy s tanky, jako s modernějšími tanky, které jsou pro mě můj sen a to je důvod, proč vůbec War Thunder mám. Protože chci mít více jako modernější tanky takhle. A protože třeba od dětství už jakoby jsem zvyklý na World of Tanks, kde to hrál vlastně můj otec a já za to nějak jsem učil, hrál si na to jako dítě, jakože bojuju. Prostě hrál jsem si na to jako dítě, že jsem prostě šel ven si hrát na tanky a byla to strašná zábava, mám z toho nostalgii doteď. A od té doby mám pozitivnější názor na World of Tanks i přesto, že hraju War Thunder. Jenomže později s časem jsem si uvědomil, nebo jakoby mě začaly zajímat i víc moderní tanky, jako například M1A1 Abrams Big Blade, je to teďka v Template. A chtěl jsem zkusit jakoby něco ve stylu World of Tanks, akorát prostě modernější tanky. Takže jsem zvolil, že začal hrát War Thunder. A nebyly to jenom tanky, to vedle mě to byly stíhačky, tak to bude. Ale War Thunder jsem si stáhnul, ale nikdy jsem ho pořádně negrindil. A to proto, protože moc dobře vím, že bych musel strávit několik hodin na grindění úrovní, které jsou jakoby druhá světová válka, což je vlastně jakoby trochu odlišný styl boje než ve World of Tanks a chtěl bych jakoby to nějak skipnout bez placení prémium změny. Ale protože se mi to nikdy nechtělo grindit skrz a radši bych si zahrál World of Tanks, tak jsem usoudil, že by bylo lepší, kdybych si jako prostě zahrál World of Tanks místo toho, ale to mě to potom jakoby zase dává v tom a nechce se mi to grindit, že jo, čím dál víc. Tudíž nejdál, co jsem se dostal takhle na odstranuště a to bylo na KV1 a z amerických letadly na nějaký mír. Ale nic moc nebylo, takže jsem byl potom takový teďka celý rok, že prostě hraju takhle testat s tanky nebo se stíhačkami. A baví mě to kolikrát, ale chtěl bych zkusit i tu akci někdy. No a protože si můj přítel, který vlastně chat, Bis a Info, založil YouTube kanál, napadně, že si založím já nějaký podobný nesmí. No a nevěděl jsem, s tím začít, moc se mi do toho nechtělo právě. A tak jsem si řekl, s tím začnu teď, mám ten chat, práce velková. No tak jo, takže tady na tom budu grindit War Thunder, budu ukazovat, teda budu dávat nějaký návod, tutoriál, jak to já dělám. A budu dost často porovnávat s World of Tanks a já vím, jako většina War Thunder hráčů nenávidí World of Tanks a naopak. Shit. Wow. Na to, že hraju bez Battles pořád, tak se mi tohle nikdy nepovedlo. No ale i přesto, že většina lidí v komunitách a World Thunder se nenávidí, já jsem přesně to malé procento, možná méně než procento, které má rád a jsem zvyklejší prostě na World of Tanks, na takovou typickou arkádovou, která je pro mě prostě pohodnější, ale jakoby Cold War a modernější éry si chci zahrát taky, ale kvůli tomu nehejtím ani jednu, ani druhou stranu. A nejspíš zřejmě proto nechci ani grindit ty jakoby týry z druhé světové, že když tam pak vidíte jako prostě tu jinou grafiku a ten jiný způsob boje, jinou rychlost boje, jiný způsob odhalování nepřátel a tak dále, tak pak je to úplně jiný a nechce se to grindit, protože to je takový pomalu i nepříjemný, takže budu hrát obojí, no prostě a ocenil bych, kdyby se na Playtime nehejtěli mezi sebou. Založím si ještě na Instagramu účet, takže jo, to jsem nechtěl dělat. Založím si na Instagramu účet, taky ať mám více jako neúčet na jedno. Nebo jako kdyby se náhodou ztratil jeden, tak ať založí. No a tak teda tak, takže to byl nějaký úvod, no a to asi vše. On ho
dobrý, no. No tak, to... Hej, proč se mi to chce vypnout? Hej, auto mi taky pomozte prostě někdo, proč se mi to nechce? Ještě vystřelím. Musíme okolo větr. Zautočíš nebo ne? Roger. Advancing. Top engine. Zautočíš, Šumejde.